Tak, já vás dneska zdravím. Dneska si spolu vyčistíme matrace na posteli, protože postel je naše nejoblíbenější místo a každý by se tam válel i klidně celý den. Ale pozor, postel je bohatým zdrojem roztočů a nevím, do jaké míry máte informace o těchto malých neviditelných zvířátkách, ale je pravda, že některým lidem mohou roztoči způsobit opravdu nepěkné alergie, které můžou pak se vyvinout i v závažnější onemocnění. Jako je třeba chronický zánět dýchacích cest, průduškové astma, anebo taky atopický ekzém. Na atopický ekzém jsem vám zvlášť natočila i videjko, určitě doporučuji zhlédnout, koho trápíte na atopický ekzém. A co je důležité, tak roztočí jsou pouhým okem neviditelní. Oni se živí hlavně lidskými vlasy, odumřelými buňkami, jakoby z kůže, co vám opadává. A všichni, když spíme, tak víme, že na té posteli je spousta vlasů a takových těch fakt jako i lupů z vlasů. A tohle je právě potrava pro ty roztoče. V jednom gramu prachu může být 15 až 20 tisíc roztočů a na jedné posteli jich pak může být i klidně i několik milionů. Vzala jsem si na pomoc náš přípravek proti roztočům s kódem 3099, vypadá takhle. V katalogové ceně vychází potom na 272 korun a se zákaznickým číslem potom můžete nakupovat bez 20% marže tento produkt za 229 korun. A nebo pokud máte nákupní ceny C, což máte minus 30% marži, tak dokonce za 209 korun tenhle produkt nakoupíte. Takže tenhle náš pomocník nám bude dneska pomáhat a já jsem na to velmi zvědavá, protože roztoči jsou v každé domácnosti a vy se jich nezbavíte. A co můžete udělat proto, abyste jich tam měli méně? Tak důležité je pořádně větrat a hlavně pro ty roztoče, oni milují to, když spíte a teď se vám zvýší ta tělesná teplota a vy se potíte a jim se daří dobře v těchto podmínkách. A živí se právě tou kůží, lidskými vlasy a vším možným, co na té matraci potom zůstává. Takže důležité je i říct to, že samotní roztoči pro nás nejsou nebezpeční, ale pro nás jsou nebezpečné právě ty jejich výkaly. Tak a pojďme se podívat na to, jak budeme postupovat, a jsem na to velice zvědavá. Tak, první vysátí bez použití spreje. Tak a tady vlastně vidíte, co to teda vysálo bez použití toho spreje prozatím. A teď si zkusíme aplikovat ten náš sprej. Tak zatím asi takhle. Tak a já jsem zvědavá, co bude následovat, když budeme aplikovat vlastně náš sprej. A pak to zase vysejeme. Vysejeme to potom až po 3 až 4 hodinách. Takže pořádně protřepeme. A teď tu matraci vlastně nastříkáme. Teď tu matraci. Ještě si to musím teda uvolnit. Tak. A teď tu matraci vlastně takhle nastříkáme. A on vlastně ten přípravek pomůže tomu, že ti roztočí a všechna ta nečistota pak se lépe uvolní. Tak já už nastříkám rovno i tu druhou půlku.
Tak. A uvidíme, co pak z toho vysejeme. A musím jako dodat, že fakt jako ten přípravek úplně krásně voní. Nezapomeňte i po těch bocích. Tak. Snažím se, aby to šlo všude. Tak, já si to předělám do druhé ruky, do pravé. Tak, super. Jo, takže takhle nastříkáme, vždycky před použitím protřepat. A to se pak krásně uvolní. Po 3 až 4 hodinách se potom podíváme spolu na výsledek. Takže necháme působit a pak se k tomu vrátíme. Jo. Tak a opět první vysátí bez použití spreje. Tak opět mrkneme, co tam bylo. Vidíte, že tady máme takové krásné pomocníky, že ano, Kubičku. A jdeme se podívat, co jsme vysáli bez použití toho spreje. Jestli to tady jenom tak oddělám. To mám takový podklad, abyste lépe viděli. Fuj, dívejte se, co tam všechno bylo. Teda tady to pěkně všechno vidíte, to je opravdu jako hnus, jo. A v tomhle prostě, v tomhle spíte. A to jsem tam ještě teda vůbec neaplikovala ten spray. Jo, takže takový hnus vidíte, je to chlupaté, bílé. Tak a teď si budeme aplikovat ten náš spray na tu madraci, na tu starší madraci. Tato už je opravdu stará, možná i 7 roku. A zase to necháme působit ten náš spray 3 až 4 hodiny. Vysáté to máme a pojďme se podívat, co to teda vysálo. Tak, vidíte, že vlastně po té aplikaci, ono to bylo až ve spod, takže takovou nadílku jsme ještě vysáli. To je úplně prostě, to prostě nechcete. V tomhle spíme. A no, asi ještě to budu muset vzít jednou, tu madraci. Ještě to jednou můžu klidně vysát, protože ono to tam ten spray působí a úplně mě to děsí, jak jsou tam ty chlupaté, tady takové bílé. Jinak, tu ponožku jsem si vzala úplně teda čistou, abyste si nemysleli, že se používala tu předtím. Poslední postel, to je ta stará madračka. A co tam teda zůstalo, podíváme se. Tak a ještě jsme vysáli tady tohle.
Tak to je opravdu, jako musím říct, humáč. Vidíte, tady potom po té aplikaci spreje, úplně jak to krásně, to je. A v tomhle my prostě spíme, jo, prosím. Tak. Takže tohle, když si vezmete, že na tom spíte, tak já se vůbec nedivím, že čím dál tím více lidí má fakt jako alergie, nebo taky, že čím dál tím více lidí mi říká, že mají pořád rýmu. Tohle, tenhle přípravek vlastně, sprej proti roztočům vřele doporučuji. A to hlavně, pokud vás trápí atopický ekzém. Doufám, že se vám to video líbilo. A zase, pokud se rozhodnete využívat Euronu, oslovte poradce nebo mi rovnou napište a poraďte se, co je pro vás nejlepší. Poraďte se o výrobcích, nejenom o výrobcích, ale i s první objednávkou, protože ta je důležitá, aby vám neutekly nějaké dárečky a měli jste tak plný servis a měli se pak na koho obrátit. Protože Eurona je opravdu jiná drogerie, minimálně se dávkuje, trochu jinak se používá. A zpočátku, ať se to prostě nezdá, ty informace potřebujete. Tak, jinak to ID číslo i naleznete u mě ve skupince, kdybyste se rozhodli produkty zakoupit. A nově můžete objednávat i přes mou vizitku webovou. Je to vlastně vizitka Proficard. Takže tam klidně můžete objednávat. A já vám přeji krásný den a budu se těšit na vaše proměny. Klidně mi to pak posílejte. Takže krásný den.